Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Martin Dukát. Pěkný večer, vážení milí posluchači, zdravíme vás ze studia Kladno. Dnešním hostem pořadu, který má název Kdo chce třetí světovou válkou, je náš kamarád, podplukovník v záloze Ivan Kratochvíl a mimo jiné také křesťan, který sedí vedle mne. Já tě tady vítám, Ivánku. Děkuji za přivítání, krásný večer tobě i všem, co nás poslouchají. Ať už napřímo, nebo ze záznamu. Dobře, já se přidávám, protože ten záznam jsem nezmínila. Samozřejmě, že s námi tady je také Martin Dukát. Martine, pěkný večer. Hezký večer, vážní posluchači, vážní přátelé. Já bych možná kratonce jenom ze začátku zmínila zdravotní stav ohledně Vladimíra Kapala. Určitě na něj čekáte všichni. Dneska jsem za ním opět byla, chodím za ním každý den a stav je stabilizovaný a tento týden by ho měli začít budit. Takže držme si palce, aby vše dopadlo dobře a já vám určitě potom řeknu víc. Opravdu musíme vydržet tady ten týden a to je takové rozhodující období. Takže buďme všichni spolu a mysleme na Vladimíra. Určitě. Myslím si, že nejsem jediný, kdo na něho myslí a i na tebe, co všechno mu dáváš a všechno se k dobrému obrátí. Ano, já doufám, modlím se za to, pravdu. Takže vrátím se k našemu tématu, kdo chce třetí světovou válku. Začali bychom možná tím, co se stalo v minulých dnech, a sice další atentát na politika, tentokrát je ještě před volbami, bych zmínila pana Fica, který to odnesl po volbách, ale tohle mělo být ještě vlastně akce před volbami, které se mají konat na podzim letošního roku. Takže to je docela takové období, kdy ten politik hodně vystupuje. A co ty na to říkáš? Byl to šok, opravdu šok, když jsem si tady to přečetla. Je pravda, že mnoho lidí, odborníků na to upozorňovalo, že tohle by se mohlo přihodit. Co ty, Ivane, jak to vnímáš? Ono, to je důsledek politiky, která momentálně ve světě je
tak jako atentát na Fica, atentát na Orbána, atentát na iránského prezidenta, tak i tento atentát je prostě důsledkem politiky, kterou, jak říkáme, hlubinný stát nám dělá jako na celosvětové scéně. To, že bude cílem Donald Trump, bylo jasné už nějaké 2-3 měsíce, protože americká média hnala lidi do toho, aby prostě s Trumpem zatočili, protože ty soudní procesy ho nedokázali zastavit, tak normálně začala šílená masírka v amerických médiích, že on je ten zlý, on prostě je ostuda Ameriky, je třeba ho odstranit, protože ten člověk prostě je takový, že tam nemá co dělat. No samozřejmě pro hlubinný stát nemá co tam co dělat, protože on veřejně říkal, že první, co udělá, je, že zastaví ten proces, který vede k třetí světové válce. A to prostě nemůže dělat, protože celý zbrojní průmysl teď jede na obrovských ziskách. A on jim veme kšeft, no tak samozřejmě se budou bránit. Ale to má jako konsekvence obrovské a to je celosvětová záležitost. Oni se ho bojí. Oni se bojí toho, že jim zařízne ty jejich obrovské kšefty a také nastolení nového světového řádu. Přesně tak. A celá ta Evropě rozehnaná partie by v podstatě skončila, protože Ukrajina dneska je ve stavu, že kdyby nebylo amerických peněz, amerických informací, amerických zbraní, tak už dávno nemá s čím válčit. A když to posadíme do toho kontextu současného, tak si vemte, bylo zasedání NATO ve Washingtonu. Oficiální výstupy ty řešit nebudeme, ale co je důležité, bylo tam řečeno, že je třeba provést další mobilizaci na Ukrajině, že je třeba zmobilizovat ty kluky od 18 do 25 let a nahnat je na frontu, protože až tyhle ty budou na frontě, tak bude Ukrajina už v takové situaci, že bez Evropy nebude moc pokračovat a to bude mediálně ten správný okamžik, kdy se začne mobilizovat i Evropa. Nejdřív se vemou ty profesionální jednotky, které tam jsou, no a pak se začne s mobilizací. Takhle je to připravené. Ano. Tohle to je plán, který tam je a který oni se snaží dohnat do takového stavu, aby v případě, že se Trump dostane k moci jako prezident, tak už to nebude moc zastavit. Já myslím, že všichni to vnímáme, že ty výstupy od naší vlády a dalších orgánů tady jsou a hlavně média v tom hrají roli, že ty nahrávají tady té situaci. A tomu bylo i v Americe, de facto v souvislosti právě s tím atentátem, o kterém jsme mluvili, ta štvanice, obrovská štvanice a jak se říkal, oni opravdu na něj útočí jako na něco, co by poškodilo Ameriku. Je to přesně co řekl, že se jedná akorát o ty zájmy zbrojařských koncernů, které na tom strašně vydělávají. I když jsme u nich, paradoxně ano, oni totiž ty koncerny nebo ty podniky vydělávají teda i v Rusku, takže i tam vlastně ta situace posiluje ekonomiku. A to jenom tak, jako bych k tomu jenom dodala. To je zajímavý postřeh, protože to totiž odkrývá další úroveň, o které se nemluví, a to jsou ty ekonomické podklady, protože celá ruská ekonomika je v podstatě řízena ze Spojených států, protože centrální banka ano. Je pod vlivem Fedu. Takže ekonomika jako taková je řízena centrální bankou, úrokovými sazbami a těma finančníma nástrojema. Jenomže co se týká zbrojního průmyslu, ten zbrojní průmysl v Rusku je v podstatě vyjmut z tohoto, ano. Protože to
řídí v podstatě přímo aparát prezidenta, tyhle ty fabriky, ten vojensko-průmyslový komplex, a jedou takovým způsobem, aby tam se nedostaly tyhle ty fabriky do nějakých ekonomických potíží, na druhou stranu, aby tam nebyly nějaké enormní zisky. Jo? Mm-hmm. Takže tam je to je v podstatě jako stát ve státě řízený. Ano. Proto taky Bělousov, jakožto ekonom, byl postavený na ministra obrany v Rusku, protože bylo potřeba udělat pořádek především v této oblasti. Začalo to tím, že se odhalily obrovské úplatky, peníze, které tekly prostě do kapes lidí, které měli dělat něco jiného. Takže teď je v Rusku, řekněme, takový malý poplach, protože na těch zlodějinách, které byly v tom vojensko-průmyslovém komplexu, na to bylo navázána spousta lidí, i ty, kteří jsou třeba v parlamentu nebo ve vysokých funkcích, a ti jsou takové v ohrožení. Uh-huh. Začalo to tím, že prvního náměstka v podstatě posadili za úplatek do vazby, a díky tomu se rozkrývá ten šílený pavouk, uh-huh, který tam je. Ano. Takže v této době, kdy vlastně se válčí na Ukrajině, kdy je tam potřeba maximální tlak, tak právě, aby ta podpora byla z toho zázemí, tak se tam dělají ještě tyhle ty čistky. Uh-huh. Teď je ten správný okamžik a do toho patří i proces výměny kádrů, protože lidé, kteří mají rok odslouženy na přední linii, tak mají možnost projít, řekněme, školou nebo školením, ano, a jsou pak stavěny do vysokých funkcích, uh-huh, odpovědných funkcích, jak ve vojensko-průmyslovém komplexu, tak i ve státní správě v Rusku. Takže tímhletím vlastně se provádí rotace a očištění, ano, toho kádrového vlastně. Jasně, ono to samozřejmě, kde je velký tok peněz, tak tam se korupce projevuje. V Číně to řeší jednoduše, Rusko je postavené jinak. Ale je to tak, je to vlastně ve všech státech, je to je tady v Evropské unii, je to i v Americe, je to vlastně taková hydra, kdy všichni kolem toho válečného průmyslu jsou opravdu v situaci, kdy lehce můžou do tady toho spadnout, do toho soukolí. Je dobře, že jsi zmínila tu Čínu, protože ten atentát na Trumpa přišel v okamžiku, kdy proběhlo jednak kolečko Orbána, ano, který objel v podstatě Xi Jinpinga, Putina, Trumpa a vlastně udělal paralelní přípravu, ano, na to, aby ten vývoj ve společnosti šel od války, šel prostě na řešení, na jinou úroveň, na řešení jinou cestou, v podstatě odstavit ten hlubinný stát bez toho, aby tekla zbytečně krev. Ano. A druhá paralelní linie byla ta linie toho hlubinného státu, kdy bylo teda to shromáždění NATO, kde se mělo. Tam se to vlastně ty dvě linie střetly na tomhle tom jednání. Proto z toho ty výstupy jsou takové všelijaké. A do toho patří i ten atentát na Trumpa. Ano. Proč? Protože, jestli jste si všimli, tak asi 14 dní předtím udělali velcí američtí finančníci nabídku čínským velkým finančníkům, že jim otevřou trhu, že jim umožní bez těch celních překážek, aby mohli jít na světové trhy, to znamená jak do Ameriky, tak do Jižního Pacifiku, ale za podmínky, že odstraní Xi Jinpinga. Mm-hmm. A tahle ta hra měla takový zajímavý pokračování.
proběhlo čínsko-běloruské cvičení výsadkových vojsk, ano, na hranici s Polskem a s Ukrajinou, a na závěr toho cvičení Lukašenko stáhnul svoje vojska od hranice. On tu ta vojska, která přikrývala hranice proti Ukrajině, taky stáhnul do vnitrozemí. To je velice zajímavé, protože tam byla vyhrocená situace krátce předtím a v podstatě Lukašenko obvinil Ukrajinu, že jako ty vojska, že jsou velmi ve velkém počtu nebezpečně blízko Bělorusku, takže zareagoval adekvátně. Jo? Nebo recipročně, takhle. Tím, že tam postavil ty vojska, ano. Ano. Tam dokonce byly i přelety průzkumných dronů na běloruský území a zpátky. A to zastavili právě tím, že tam rozmístili vojska a začali to sestřelovat. A to je strašně zajímavý. A najednou to stáhnul zpátky. Ano. A tím vlastně vytvořil podmínky pro to, aby Čína mohla začít řešit jakoby ten svůj program, že oni budou prostředníkem a oni udusí tu válku na Ukrajině. Udusí válku na Ukrajině v okamžiku, kdy Rusko začíná vyhrávat, kdy ukrajinská armáda se hroutí a kdy Ukrajinci potřebují oddych, aby mohli zmobilizovat, vyzbrojit a se cvičit další vojska. Takže to byl takový, řekněme, jemný podraz na Putina. A v souvislosti s tím, že došlo k atentátu na Trumpa, tak v podstatě, když se tyhle ty prvky dají dohromady, tak je to útok toho hlubinného státu na ty svoje odpůrce, aby prostě udrželi se u moci. Zaplať pánbu, a to říkám otevřeně, protože je to tak, Trump přežil. No, zaplať pánbu, opravdu. On přežil. To byla boží prozřetelnost. Ano, to prostě tohle nemohlo být naplánované, protože k tomuhle tomu podobnému případu došlo při pokusu atentátu na francouzského prezidenta de Gaulle, kdy v okamžiku výstřelu de Gaulle se ohnul, protože chtěl políbit vojáka, kterého vyznamenával. A protože on byl dlouhý, to byl dvoumetrový chlap, jak se ohnul, tak ta střela mu prolítla nad hlavou. Přesně to samé schéma bylo u Trumpa, protože on se poodlédl, že tam měl nějaká data na tabuli, takže obrátil hlavu a v tom okamžiku mu prosvištěla ta kulka okolo. On to neměl přežít. To byla jednoznačně dobře připravená akce Šakal 2. Tak. A on to přežil. Čímž v podstatě zásadním způsobem změnil ten proces, ten vývoj, který byl nastartovaný. Teďkon z média budou tvrdit, že to bylo, já nevím, fake a já nevím, co všechno, ale to nejde, protože mezi tím už lidi dali tolik videí, že prostě tohle to se neuhraje. Tohle to je jednoznačně daný, že je to na tom. Jasně. To byl plánovaný atentát. Plánovaný atentát. Kdyby FBI chtěla, tak to zabezpečili. No. Teď tam máš, že je to vlastně ex-prezident a navíc ještě tedy kandidát na prezidenta. Takže ta ostraha, ty by správně tam měly být i drony. Ne drogy, ale drony by to už to jsou technické věci, to do toho nevidíme, co a jak. Každopádně on má státní ochranku, on nemá svoji ochranku, má státní ochranku a je spousta videí, jak ta ochranka, ve které je spousta žen, protože to genderově správně. To jsem viděla, to je šílené. To jsem se chytal za hlavu, a protože aby to bylo genderově správně. Promiň, ale to je policejní akademie, tak jak jsme to viděli natočené, tak mi to připomínalo tady ten několik filmů to bylo. Že? Já bych k tomu dodal jenom jednu věc, že u nás na mainstreamu, na Seznamu furt budou ty komentátoři říkat, že to byla akce osamělého vlka, ačkoliv teda všichni víme, že to samozřejmě byla akce plánovaná, to plánovaná akce tajných služeb, že jo, protože oni se tam také zastřelovali, jo, takže to nebylo jen tak. Dobře, Martine, takže promiň, my jsme tě přerušili trošičku, Ivane. Takže drony tam nebyly. Pochybil FBI? Je to tak?
No, to nebyla chyba, to byla řízená chyba, protože toho střelce měli ostřelovači na mužce minutu, dvě, protože podle těch, co chodí z Ameriky, těch různých informací, tak tam je, že on si žádal o povolení střílet. Je tam chlap na střeše, nemá tam co dělat. Můžu střílet? Ne. Má zbraň, má dlouhou zbraň. Můžu střílet? Vyčkejte. Čekali až do té doby, než vystřelí. A když začne střílet, tak ho sejmuli. Takže to prostě ne. Tohle bylo jednoznačně připravené na to, že Trump musí umřít. To bylo divadlo. A tím se změnila spousta věcí teďkonc. Procesy, které jsou v Evropě, tak oni se teď přibrzdí, protože jednoznačně demokratická strana v tomto okamžiku prohrála ty volby, ať budou dělat cokoliv. A pokud ty volby zmanipulují ještě hůře, než je zmanipulovali při těma 4 rokama, tak dojde k rozpadu Spojených států. Protože ta Amerika už teď je rozdělená na dvě půlky, ale teď ta republikánská část v podstatě bude podpořena i normálníma lidma v těch demokratických státech, kteří i přes tu šílenou masírku jim dojde, že tohle je prostě špatně. A ta změna politiky se projeví v Evropě. Projeví se v Evropě tím, že Evropa dostane větší šanci být samostatná, aby byla méně ve vleku, protože Spojené státy potřebují se soustředit na své vnitřní problémy a na Izrael, potřebují vyřešit ten konflikt na Izraelu. Ano, to máme další konflikt. A tím pádem dochází ke konfliktu uvnitř Evropské unie jako takové, protože to, co provedl Orbán v aparátu Evropské unie, vyvolalo zděšení. A aparát Evropské unie se teď chová jako zhrzená manželka. Takže najednou je vidět, že nikoliv premiéři nebo prezidenti jednotlivých států rozhodují o politice, ale že tam rozhoduje těch pár nevolených komisařů, kteří jsou řízeni z Washingtonu, a oni jsou řízeni lidmi z demokratické strany. Takže oni jednoznačně prostě se snaží udržet tu linii proto, aby ta Bidenovská klika se udržela co nejdýl, když už ne v Americe, tak aspoň tady. A to taky nebude. A ještě do toho ten Orbán, kterým tam hází. No, protože Orbán je v podstatě jedinej posel, snad, řekněme, posel, který přináší čerstvé zprávy a přináší řešení takové, aby to přežila jak Evropa, tak Spojené státy, aby jsme neskončili v ohni jaderné války. Tak jako Kissinger jezdil po světě a byl to člověk, kterého i o půlnoci přijeli ty největší vládci na světě, tak tohle postavení Orbán zatím nemá, nicméně roste a vypadá to, že se on dostává do této pozice. Já vůbec bych řekla, že kolektivní západ, anglosasové, vlastně těm vyhovuje takovýhle marazmus, kde není žádné řešení, oni si v tom přímo bahní, jo, oni jsou bahno a bahní si v tom a řešení, které by bylo konstruktivní, které by bylo logické, protože to, co vyploděj, ty řeči, jo, kterým se nedá věřit, tak tam chybí ta logika, protože je to, co říkají, skrývá jejich zájmy. Ano. Pořád nesmíme zapomenout, že tady máme něco jako zlatou miliardu a všechny tyhle ty procesy, které jsou nastaveny, tak hlubinným státem jsou tlačeny k tomu, aby se to realizovalo. A válka je jedním ze způsobů, jak to realizovat.
očkování, jedním ze způsobů, jak to realizovat, a chemtrails a další věci. Takže tohle ty procesy, tím, že se začínají brzdit, že se tam to takhle praská. Ano, tak hází se tam písek do soukolí. Takže se to pomalu zastavuje a tím, jak se to zastavuje, tak to praská. A začínají to vycházet najevo. Kdo má rozum, jako například Erdogan, ano, tak ten z toho začíná vyskakovat a snaží se prostě zachovat si jednak svoji pozice, jednak pozici Turecka, a když by se to povedlo, tak vytvořit znova Osmanskou říši. Mm-hmm. Jo? No, to je jeho sen. To je jeho sen, proto taky tlačí na ty turkické národy, na střední Asii a tam. To je pravda, ale když jsme u Erdogana, tak on prohlásil, že stáhne z iráckého nebo syrského území svoje jednotky, které tam měl proti Kurdům, ale de facto tam expandoval, že měl také právě ty svoje zájmy vytvářet jakousi novou Osmanskou říši, jak si právě řekl. Jo, takže on si tam vybudoval takové nějaké pozice, a teď, co to znamená, že chce couvnout tady z těch území, které de facto okupoval? No, zaprvé to území není jeho. Přesně. Takže to by mu celospolečensky neprošlo, pak on potřebuje podporu dalších muslimských států, které má v okolí, protože momentálně největší problém, který oni tam mají, je Izrael. Ano. To je pro všechny. No a v této oblasti on se snažil se přiživit na obchodu s kradenou ropou z těch syrských nalezišť, jenomže tu kradenou ropu tu v podstatě těžili nadnárodní koncerny americké, mm-hmm, proto tam jsou americké základny. No. Ale oni ty základny mají problémy. Teď nevím, jestli dneska nebo včera, jedna z těch základen obdržela náklad několika desítek bezpilotních letounů, vyřadila jim to Patriot, vyřadila jim to kasárna, a ty nádrže s ropou jim podpálili. No. Takže ono začíná tam Američanům hřet půda pod nohama, proto oni potřebují vyřešit Izrael, protože dokud nebudou mít vyřešený Izrael, tak tyhle ty věci nepůjdou. Takže s tím mají obrovský problém. Oni vlastně byli na územích s podporou Kurdů. Jo? To jako nebyli tam pozvaný oficiální vládou, ale konkrétně teda v Sýrii. Tahle podpora, když si tlačíš peníze, když si tiskneš peníze, abych nepoužil slovenský výrazy, tak se vytváří dobře. Takovouhle podporu si vytvořili i na Ukrajině. Ano. A vem si, že Ukrajina, která byla jedním z postsovětských států s normálními vazbami na ostatní státy, tak během 8 let právě díky penězům a dobrému vedení Deep Stateu, tak si v podstatě, co byla opozice, tak je buď pozabíjeli, nebo je donutili utíct, takže tam najednou nezbyla žádná opozice na Ukrajině. Ano, to je pravda. A ta Ukrajina v podstatě teď nemá legální vedení, protože neproběhly volby na Ukrajině. A nemohly proběhnout. Nemohly, ale Zelenský, jaké je teď pozici? Je to legální představitel nebo není? Víš, o tom, jestli někdo legitimní nebo nelegitimní, rozhodují ti, kteří se rozhodnou mu tu legitimitu dát nebo nedat. Jo? Takže pokud přijde z Washingtonu papír, že je třeba ho brát jako legitimního, tak ho bereme jako legitimního, přestože podle pravidel nebo zákonů, které byly stanoveny kdysi, tu legitimitu nemá. Jo? To je to též jako s rozdělením Československa. Rozdělení Československa proběhlo v rozporu s ústavou Československa. Nicméně všichni prohlašují, že je to legitimní a legální, všichni to uznávají, takže je to legitimní a legální. Podle které ústavy? Tohle proběhlo v roce
93. Takhle, ono jsou na to různý názory. Jo. Tady by ti oponoval Vladimír a ten by řekl, že teda to už byla jiná ústava a podle té teda to bylo v pořádku. Ale ono se samozřejmě přizpůsobí vždycky, ano, tak, jak se to... Ano. To je účelově, ono, účelově se vytvářejí zákony a... Já bych to není jenom tohle, to může být rozpad Rakouska-Uherska jako mocná si vznik Československa jako takového. Taky neodpovídá tomu právnímu řádu Rakouska-Uherska. Prostě to... S podporou někdy... Francie a Spojených států amerických. No, na druhou stranu oni tvrdí teda oficiálně k tomuhle argumentu, že jelikož je válka, tak nemůžou být teda volby. Jo. No, tak... jo. Tak samozřejmě to může kdokoliv že říkat, ale faktem jsme zase je... u toho, no, promiň, jsme u toho, že je válka, není válka, tam reálně válka je, ale válku nikdo nikomu nevyhlásil, jo, a jsou tam zahraniční vojáci, ale válku nikdo nikomu nevyhlásil. Jo, takže ten mezinárodní právní řád prostě je postavený na hlavu a co se bere a co se nebere, to je všechno otázka. Dneska probíhá v budově OSN velké zasedání ministrů zahraničních věcí. Co z toho vypadne, taky uvidíme. Ano, bude tam i Sergej Lavrov. Ano. A jedná se o spoustu, ale samozřejmě Ukrajina v tom hraje to hlavní, to gro. Já vím, že teď se i probírá, to je velice zajímavá věc, že trošinku odbočím malinko. Uh-huh. Teď hýbá tady u nás v České republice kauza člověka, který bojoval v Motorsiču, se to jmenuje, té organizaci. De facto něco podobného jako Pravý sektor je tady souzen s tím, že ho ukrajinská strana ho vydala v české straně jako zločince, který porušoval zákony a hlavně vlastně se choval jako válečný zločinec. No jestli jsem to, co jsem viděl, nevím, možná mám nedostatek informací, tak mu kladou za vinu, že tam ukradl nějaký honinky a prostě, jo, že obíral mrtvoly a takovýhle věci. Nicméně to, co on řekl při vyšetřování, je asi ten správný důvod, proč se ho snaží zavřít tak, aby se k němu nikdo nedostal z novinářů a dalších, protože on se měl podílet na tom masakru v Buči. Ale ne na ruské straně, ale na ukrajinské straně. A protože by z toho mohl, ne mohl, protože by z toho byl obrovský mediální, řekněme, problém pro ty... Pro tu ukrajinskou stranu. Řekl jsi to krásně, protože ten problém bude hlavně ve Spojených státech, protože to je operace, která šla tam odsaď. Ukrajinci na takovéhle věci, ne, že by to neuměli vyvto, ale to mají všechno posvěcený od Spojených států, takže tahleto akce by se provalila tak, jako se provalili, skoro provalili ty plynovody pod Baltským mořem. Nord Streamy. A to jsou všechno prostě operace tajných služeb, které měli zůstat úplně v utajení a jak je vidět, tak prostě už to nejde. Nejde to. Trhá se to. A tohle to je člověk, který by způsobil jako rozbuška. A to si nemůžou před volbama americkýma si nemůžou dovolit, aby najednou vylez někdo, kdo tam byl a kdo řekne, jak to doopravdy bylo. Bylo, ano. Ale projednávalo se to právě také v Radě bezpečnosti OSN, tedy ten případ, a ona o něm musí rozhodnout, že jo, kdo je viníkem, kdo není. Od samého začátku, co se týkalo právě tady toho Buči, tady toho místa, tak byly tam pochybnosti. My jsme se to dozvěděli, ale tady mainstream, ten si jede svojí. Ten prostě má...
píše na objednávku někoho, takže jako pravdu se tam rozhodně nedozvíme. Jsou to jenom takové výseky, nějaké výseky, které použijí a udělají si vlastně ten výklad podle toho, jak se to hodí právě teda té straně ukrajinské nebo západní. Já bych tomu dodal jenom jednu věc, když takové čtu ty články o těch takzvaných dobrovolnících, kteří tam vlastně za tu ukrajinskou stranu bojují, tak mě překvapuje, že tam je třeba chlapec, který už je tam od roku 2014 Čech a který říká, že měl teda ty psychické problémy a že teprve až de facto ta bojová linie ho jako přivedla k tomu, co je teda potřeba. Já nevím, teda asi by tito lidé neměli nastupovat do nějakých válečných konfliktů. No, jak to vidíte vy, pane Karatopíle? A kdo vlastně, kdo tam jde? Kdo tam jde? Jak ty to vidíš, Ivane? Kdo jde bojovat do této války? No. Z naší strany. Tohle to je, já nevím, protože nejsem v pozici, že bych se setkával s lidma, kteří tam jdou. Nejsem v pozici, že bych vybíral kontingent, který je tam poslán. Nicméně takových, řekněme, konfliktů se účastní dva druhy lidí. Jednak jsou to dobrodruzi, kteří si tam jdou zastřílet. A ty v okamžiku, kdy zjistí, že tam jde opravdu o život, ale ne tomu druhému, ale jemu, tak hledají, kde nechal tesař díru, protože mu to za to nestojí. A pak tam jdou lidi, kteří, řekněme, nejsou psychicky na takové výši, že pro ně násilí je prostě nezbytnost. A normální společnost se snaží vytěsnit, někdy to končí tím, že tyhle lidé končí v kriminálu, protože nejsou schopni v normální společnosti fungovat. A tam se může ta jejich zvířeckost jako naprosto jako projevit. Uhum. Takže jenomže, víš, tyhle ty lidi, to jsou neřízený střely. Ty nemají ve válce co dělat, protože válka, přestože jde o se tam zabíjí, tak to primární není zabíjet. To primární je ovládnout zdroje toho druhého. Mm-hmm. A tyhle ty nějakou taktiku, nějaký operační myšlení, nějaký léčky, prostě ty věci, které ve válce se dějí, že se tam používá mozek, tak tohle to prostě, ty jsou tam nepoužitelné. Tohle jsou zabijáci, ten prostě jde, střílí, zabíjí. A ty v normální válce jako nemají dlouhou život. Ještě bych dodal jednu věc, že v těch článcích byly to dva případy, byl to nějaký chlapec od nás a nějaké děvče a oba dva vlastně byli piloti dronů. Jo? Hmm. Takže ale to spíš vypadalo na to, že to jsou ty válečné drony, že to nejsou ty monitorovací. A jak se vy na to díváte, že někdo jde takhle do války, aby tak jako přes nějaké zařízení útočil na dálku? Já si myslím, že to zrovna není moc hezký. No tak jo. Hezký určitě. No. Ale že se tak jako někdo schová za stroj, aby... Je to, Martin, taková specializace. Je to vlastně fenomén tady toho konfliktu. Drony. No, ano. To nejsou jenom drony. Technologická válka je... Od počátku vždycky ten, kdo získal nějakou technologickou výhodu, tak se ji snažil využít, jo, ve válečnictví. Ať už to bylo tím, že se použili jiný luky, že se použili ne krátké, ale dlouhé oštěpy, jo, pak se začaly používat střelné zbraně, to vždycky byl nějaký technologický posun. Ano. A ty drony jsou... Tahle ta válka je dronová, tady přišly drony, a změnili výrazným způsobem jak taktiku, tak v podstatě operační umění. A zase obě strany se snaží s těma dronama nějakým způsobem se vyrovnat a ochránit vlastní vojska a použít je na likvidaci toho druhého. Mm-hmm. Takže vlastně tady se teď vyvíjí takový ten, ta likvidace pomocí elektronického boje.
Elektronický boj má svoje omezení, protože nemůžeš rušit všechny frekvence, na to by si potřebovala jadernou elektrárnu, takže se najde frekvence, na který je řízený ten dron, ta se zaruší, ty na druhé straně zjistí, že tam jsou prostě tyhle frekvence zarušeny, no tak to začnou používat na jiný frekvenci. Než ta druhá strana přijde na to, že teda ruší blbý frekvence, tak zase je pár mrtvých vojáků. Teď poslední takovej, když už jsme u těch konkrétních perliček, nějaký útoky velkých tankových svazů v podstatě nepřicházejí do úvahy, protože jeden dron dokáže ten tank vyřadit. Oni teď z tanku udělali takové jako mangaly, obehnali to pletivem kolem dokola, takže jsou to takový v podstatě pojízdný chatrče. Nicméně drony tomu nic neudělají. A druhým způsobem je, že sedli na motorky. A na té motorce, jestli po té, teď jak to vyschlí, tak potom poli na té motorce jde 80 a ten dron ho prostě nedožene, toho vojáka na té motorce. Jo. Takže zkouší tak se... Zaměřit ho může. Že? Zaměřit ho může, ale nedojede. Ho. Mezi tím mu ujede a tam se schová někam do těch baráků. Takže zkouší se různé věci takhle, ale to už jsme u konkrétních věcí. No, je to tak, že každá válka, vždycky, jak jsi řekl, jo, vlastně vede k nějakému jaksi i technickému posunu v těch prostředcích, které se používají. A to je takhle. Abych se vrátila ještě k aspektu, proč tam lidé chodí někteří. Může to být také z toho důvodu, že tam je vyplácen žolt a že třeba nejsou schopni si najít nějakou normální práci, takže jdou bojovat za žolt. S tím žoldem je to taky takové, řekněme, uvozovkách nevím, nemám nějaká relevantní data, nicméně občas vyskočí, že ty ukrajinský vojáci místo peněz dostávají obligace, takže má papírek, na který má napsaný, že v roce 2030 mu bude vyplacený, já nevím, 3 miliony hřiven, takže s tím se může tak maximálně vyfotit, protože v té době buď Ukrajina nebude vůbec žádná, nebo bude natolik zničená, že to stejně nikdo nedá. Pak, když to přežije. Takže to jsou... Bohužel přijde smutný, že samozřejmě obě strany, že jo, tam pokládají životy, plus samozřejmě ti různí ty žoldáci, nebo dobrovolníci a tak dále. A stojí to vlastně všechny daňový poplatníky jako Evropy, tak samozřejmě USA velký peníze, který bychom potřebovali na něco jiného. Ale hlavně to porušování pravidel a páchání válečných zločinů, kdy prostě se zabíjejí i vojáci, kteří se dostanou do zajetí a nemají zbraně a jsou mučeni a je s nima zacházeno nikoli podle pravidel, podle kterých by s nimi mělo být zacházeno. Ale samozřejmě, že zločiny dělají obě strany, ale u nás na mainstreamu se de facto tvrdí, že zločiny dělají jenom vlastně ta ruská strana a ta ukrajinská vlastně vůbec pomalu, jo. Což je jako unikum. Je fakt, že válka dělá z lidí zvířata, že vlastně tam pak ten člověk se dostane do situací, které si ani my nedokážeme vůbec představit, protože válka je něco šíleného. A když se podívám, jaká propaganda běží, myslíš si, Ivane, že při nedostatku prostě lidské síly na Ukrajině hodně začíná chybět právě ta lidská síla? Oni říkají, že mají dostatek zbraní, ale ty ruce tam chybějí, nebo ta hlava, nebo jo, tak jak já říkám, jak ty to vidíš, prosím tě? No samozřejmě, že tam ty lidi nejsou, protože z nějakých 40 milionů ukrajinského obyvatelstva, 10 milionů uteklo do Ruska, 10 milionů uteklo do Evropy. Teď to, co tam je, tak v podstatě muži v nějakém tom rozumném věku od těch 25 do těch 40 let, to už je v podstatě vystřílený.
A to, co není, tak to jsou ty, kteří mají bumášku, že jsou nepostradatelní, to znamená většinou jsou to buď lidi z vojenského průmyslu, a nebo z administrativ, ale ono už ani ty administrativy nejsou až tak chráněny, už i tam se berou. Mm-hmm. A co se týká, já nevím, takových těch lidí, kteří jsou nezbytný pro chod měst, řidiči autobusů, ano, tramvají a tohle, tak ty už taky nejsou, ty už taky mm-hmm. docházejí. A co se týká energetické soustavy, z těch tam už taky moc nezbylo. Takže jedna věc je, i na začátku toho konfliktu Rusové zlikvidovali spoustu transformátorů, ale nemělo to ten efekt, který pravděpodobně ruská strana počítala, protože ty transformátory byly v řádu dnů nebo maximálně týdnů, byly nahrazeny novým a byly opraveny, bylo to zrekonstruované, protože to měl kdo dělat. Dneska jim zlikvidovali sice elektrárny, zlikvidovali transformátory, ale dostali se do stavu, že Oděsa má 2 hodiny denně elektriku. 2 hodiny denně. Hmm. To tak maximálně, aby si napustili vodu do záchodů, aby měli s čím spláchovat a napustili si kýble, protože když není elektrika, neteče voda. Nabili si mobily a to je tak všechno. Ale co lednička? Co mrazák? Jo, za ty 2 hodiny prostě ono se to nenamrazí. No to určitě ne. Je to o jídle. Že asi špatně se uchovává jídlo. No, vyhrocuje se to opravdu hrozně. Ale dalo se to čekat. Jo, no, že? Samozřejmě. Viděl jsem úryvek videa, kde Ukrajinec se baví s Ruskou, nevím odkud to, ale to byla vyloženě Ruska, Ukrajinec, a jí tam vyčítá, že prostě vy nám tady likvidujete fabriky, vy nám tady likvidujete elektrárny. On říká, no ale to je v rámci vaší politiky. Jste řekli, že všechno, co je po Sovětském svazu, že je špatně, že je třeba to zlikvidovat. Vám neděláme nic jiného, než vám pomáháme. Likvidujeme všechno, co bylo vybudované v Sovětském svazu. To jsou taky sovětské pomníky, když to tak máme. Ano. Ale Ivane, mě by zajímalo, jak to je třeba s umělci, z cirkusu a podobně. Ti prý mají, jsou v té chráněné skupině lidí, kteří nemusí narukovat. Tam v té chráněné skupině je spousta lidí, ale myslím si, že tam cirkusáci jsou taky. Ano, jsou. To záleží, vyloženě tohle to jsou důsledky, kdo má kam, jak prsty daleko, tak se tam dostane nebo nedostane. Mm-hmm. To jsou všechno lobbystické věci. Ono na Ukrajině. Velká skupina lidí, mladých lidí, Ukrajinců, je v Evropě, jak se říkal, odešli před válkou a teď jsou v Evropě. Zelenský požaduje, aby se vrátili, a na ambasádách nesmějí vlastně prodloužit pasy tady těm potenciálním adeptům. Jak to vypadá? To bylo takový, že se stály fronty a podobně. No, stály se fronty, protože ty lidi se snažili tady být legálně, protože v okamžiku, kde je legálně, má nárok na sociální dávky, řekněme si otevření sociální dávky, které mají u nás, jsou větší, než které máme my, nebo byly, nevím, jak je to momentálně teď hned, dneska. A teď, když nejsou legálně, tak jsou mezi. Jo? A teď co? V Polsku vzniká legion. Ano. Měla by to být brigáda, to zná nějaký 4-5 tisíc lidí, ano, kterou dává dohromady polská vláda, mají to být Ukrajinci, ale mají být vyzbrojený Polákama, vycvičený Polákama plus dalšíma evropskýma státama na území Polska, a pak, když to bude jednotka nebo útvar vycvičený, tak se mají poslat na Ukrajinu. Jedna z možností je, že tam právě, když budou někde pochytani Ukrajinci s neplatnýma papírama, tak je pošlou tam dobrovolně. Může si vybrat, buď půjde dobrovolně na Ukrajinu, kde ho pošlou do ukrajinských jednotek, a tady dobrovolně půjde do polské ukrajinské jednotky.
v té polské bude mít aspoň tu, řekněme, jistotu, že dostane výplatu, protože to zabezpečuje polská strana. No, ano. Taky je to dobrý způsob, jak tam dostat tyhle ty lidi, o kterých jsme se bavili z Evropy, protože on se tam přihlásí, protože to má být dobrovolnický legion, takže on se tam dobrovolně přihlásí a můžou tam být jednotky mluvící anglicky, jednotky mluvící polsky a tak dále, aby se domluvili mezi sebou. To, jaké to bude mít složení, zjistíme až na frontové linii, protože v okamžiku, kdy ti začne něco bouchat za zadkem, tak do rádia mluvíš ne tak, jak tě naučili, ale tak, jak jsi naučil mluvit jako malý dítě. Jo? Takže tak, jak se ho naučila maminka, tak v těch okamžicích to tím jazykem ten člověk mluví. Takže uvidíme, co takže to bude. Takže to se domluví. Jo? Jo, polská vláda nebo polská strana podniká kroky v tom, aby něco dělala. U nás mně to přijde, že vlastně tady nějaké si takové, ne bezvládí, ale taková atmosféra, že vlastně tady ti lidé nějakým způsobem existují, ale jak se naložilo tedy s těmi, kteří jsou tady nelegálně, Ivane? No, my máme vždycky nějakou specifiku, řekněme to takhle. Máme ji od nevidím. Ono dlouhodobě všichni vědí, že když jde o válku s Ruskem, tak Češi nejsou zrovna ty správný. A i když si vemeš legie, tak jako naši vojáci bojovali na Piavě, to byly neuvěřitelné výkony, co tam oni dělali. Na druhou stranu spousta jich přišla do ruského zajetí, protože s Rusem nikdo prostě bojovat nebude. Ano. A tohle to nebezpečí tady pořád je. On si to uvědomoval i Hitler, takže sice byly na Ukrajině slovenské divize, postavené ze Slovenska, ale česká tam nebyla. České vládní vojsko radši poslali do Itálie. Protože Čechům nevěřil. No. Se říká. A Češi jsou bestie. Takže my tady máme plné výcvikové prostory Ukrajinců, řekněme. Ano. Máme tady, oficiálně se tvrdí, že my je cvičíme, ale neoficiálně oni cvičejí nás. Ano, to jsme protože, už také tady zmiňovali. Protože tady ty cvičitelé, to jsou Ukrajinci, kteří už mají za sebou válečné zkušenosti. A jsou tady různá centra, ať už zpravodajská nebo informační, takže se jede z hlediska vlády se jede 100% na podporu Ukrajinu i na úkor nás, jako původního obyvatelstva. To nejsou jenom muničky, to jsou i zbrojní fabriky, to jsou opravárenské závody, to je spousta našich průmyslových podniků. Říkal se, že tady vlastně vládne ukrajinské velvyslanectví, to dává ty instrukce a vlastně poslouchá se velvyslanec ukrajinský, ten to tady řídí, Fiala mu jde na ruku a dělá přesně to, co teda chtějí, takže to není člověk, který by hájil zájmy České republiky, ale tady se opravdu ždíme všechno, veškeré peníze, ano. Všechno se zdražuje, protože válka je drahá. Ano. Víte, jak je to hezký, když můžete tou válkou vlastně přikryt i svůj neúspěch, řekne se, teďka bojujeme za Ukrajinu, za demokracii, že jo, takže se může zdražovat, může se prostě zvyšovat daně, všechno, a pak se řekne, no důchodcům nemůžeme přidat, invalidům nemůžeme přidat, protože nejsou peníze. Jasně, ale Martine, toho je, že vlastně čím více zdraží, čím ano. bude všechno dražší, tím bude na těch věcech, které se zdražily, větší DPH. A to jsou nepřímé daně, které jdou přímo tomu státu a který s nima nakládá. A kam to jde, ty peníze, je jasné. Proto jsou tak drahé energie, proto se
Proto navíc inflace, tak jak se o tom mluví, tak samozřejmě je také výhodná pro stát, protože takhle vytáhne z lidí peníze. No, oni sluníčkáři řvou, že 450 miliard jde vlastně na důchody. A jak je to hrozný, že jsou to obrovský peníze. A když by se teda ty peníze osekaly, na co by teda ty peníze šly? Jdeme tomu, zrušíme ty důchody, ty dávky. A co teda těch 450 miliard půjde na co? Já se tě zeptám, Ivane, no, jestli tady tu válku vlastně platí důchodci. Jak se na to díváš? Naši důchodci tady u nás vlastně financují válku, kterou podporujete. Důchodci jsou jedním z malých segmentů, který se skládají na celou tu válku. To nejsou jenom důchodci, to je celá ta politika je postavená na tom, že tohle je, ono je to úplně jinak, je to úplně složitější, protože Spojené státy potřebují na jednu stranu, aby Evropa byla pokud možno zničena, protože Evropa, přestože je to přívěsek Spojených států, tak Spojené státy už ji nemohou udržet pod svým vlivem. Nejde to. Jsou na to příliš slabé. Takže aby se zbavili nebezpečného konkurenta, což je Evropa, s Čínou to zatím udělat nemůžou, o to se sice pokusili, ale to jim teď nevyjde. Teď jak v podstatě se nepoved ten pokus o odstranění Trumpa, tak si tam si bude dělat pořádky, takže já jsem přesvědčený, že do týdne, do 14 dnů zjistíme, že dojde k nějakým otřesům v Číně. Takže s Čínou oni nehnou, tak s Ruskem nehnou momentálně, tak jediný, s kým můžou hnout a který ho můžou vysát, je Evropa. Tak se snažili maximálním způsobem vysát Evropu. Proto nám zdražili plyn, proto nám zdražili naftu, tím, že nám odpálili ty trubky, tak tím nám zdražili plyn. Tím se vlastně průmysl evropský stává světově nekonkurenceschopný a na světové scéně, co ustoupí, vlastně tak místo něho by chtěli, aby šly americké koncerny. Chtějí prostě ten... Jo, nejsou další trhy, takže se no, trhy vytvoří tím, že se zlikviduje konkurence. Takže to je jedna to. Na druhou stranu, tím, že jim Putin do toho hodil vidle, že začala ta ostrá válka na Ukrajině, tak si nemůžou dovolit úplně zlikvidovat tu Evropu, protože se kvůli té válce potřebují Evropu. Takže to je takový... Je to schizofrení, jo? Oni vlastně Spojené státy přehazují ten závazek, který si dali, ten dali Zelenskému, tak to přehazují jako horký brambor teď na vlastně Evropu. Na Evropu. Ano. A v podstatě to dělají tak, aby Evropa pokud možno ekonomicky to neutáhla, aby to zrujnovalo Evropu. Což je geniální. A oni z toho vyšli v podstatě s čistým štítem. A to zase, vraťme se zpátky k tomu, co probíhá dneska ve Spojených státech, protože tam se řeší pod pokličkou to, že americké drony, americké kosmické přístroje předávají informace americkým výpočetním střediskům, které díky americkému personálu nacpou data do amerických řízených střel, které pak z Ukrajiny, z ukrajinského území, jsou vystřelovány do Ruska. A ono to vypadá, že Rusko už řekne dost. Rusko řeklo, že nad Černým mořem už nechce vidět průzkumné prostředky, že prostě bude sestřelovat, protože je to součástí války, i když je to americké, protože poté, co udělali ten masakr na pobřeží Krymu, že na tam na tu pláž, tak prostě je jasný, že prostě těch raket je tolik, že PVO, každá PVO má svoji prostě kapacitu, takže oni vždycky šli nad možnosti toho dané PVO, takže
aby k tomu nedocházelo, tak budou sundávat tyhle ty bezpilotní prostředky. Mm-hmm. Takže podle mě tohle to bude hlavní téma, které se tam bude řešit, přestože se o tom bavit nebudou. Jaká je na to budou reakce, když potom sundají, že ty bezpilotní, je to nějaká eskalace další, nebo jak to vidíte? No, a zatím nesundali, to bylo takový, že... Zatím je nesundali a sundovat je nebudou, protože to je eskalace toho konfliktu, je to už zahájení otevřeného střetu, přestože na minimální úrovni, ale otevřeného střetu, a to se ani Amerika nemůže dovolit. No, takže ale... teď musí najít nějaké východisko, aby Amerika si zachovala tvář, proto oni stáhli ty průzkumné prostředky a lítají nad Rumunskem. Ano, ano. Nicméně k eskalaci stejně dochází. Protože ani nic jiného oni neumějí, než eskalovat ten problém. A v současné době se mluví o tom, že Spojené státy by měly umístit v Německu střely o rakety dlouhého doletu. Kdyby jenom to. Ty se dají přivíst a odvíst. Ale je už vypracován projekt železniční tepny z Polska přes celou Ukrajinu až v podstatě do blízkosti té hranice, která momentálně je, té linie dotyku. Ano. A to, že se s tím někdo zabývá, že to někdo plánuje a že někdo do toho dává peníze, aby se to začalo stavět, znamená, že oni jsou přesvědčeni, nebo byli minulý týden přesvědčeni, že Rusové se dál nepohnou, že někdo nebo něco donutí k tomu, aby si sedli k tomu jednacímu stolu. Mám takový dojem, že... Ono opravdu se to vyvíjí. Co jsem četla, tak Rusové postupují de facto už nebyli zpátky území, které Ukrajina při ofenzívě obsadila, tak vlastně už by ty území měly mít zpátky zase. Myslím, ofenzíva z loňského roku, která proběhla, kdy tam došlo k nějakému posunu směrem na východ, tak teď už by to vlastně mělo být všechno zase zpátky v rukou Rusů. Pokud bereš ten stav, který byl před zahájením té loňské takzvané ano. To, tak ano. To už je dávno, to už je dávno srovnaný, ale ruská vojska postupují a momentálně ten postup je, řekněme, několik desítek, několik stovek metrů po celé té linie, v průměru denně. Jo? Takže není dne, aby prostě tam nějakou vesničku, tam kus pole, protože uvědomuji si, že Ukrajina není jako přesně, Česko, to jsou jiné vzdálenosti. Mm-hmm. My tady máme střední vzdálenost mezi obcema 3 kilometry. Oni jim mají, nevím, ale to bude 30, řekněme. Mm-hmm. Jo, takže tam... Ty... A i ta fronta, jak je dlouhá? To je jenom... No, máš představu? 2000 kilometrů? 2800 zhruba. Takže... To je od Španělska nahoru do Dánska. Ano. Jo? A teď si uvědom, že tohle tu linii musíš pokryt svýma vojákama. Mm-hmm. No. Když vezmeme Československo, tak tehdy z Aše někam do Humene, nebo někam, to bylo asi 700 kilometrů. Tak jenom tak pro představu. Možná víc. No, každopádně je to delší, než bylo Československo i za první republiky. Ano, no. Jsou to obrovské vzdálenosti a to si je potřeba uvědomit, že to musí být, jak jsi přesně řekl, pokryté vlastně těmi silami vojáky a technikou a tak dále. A jdou do toho obrovské finance. Plně zbytečně. Když se nad tím, Ivane, zamyslíš, že tam žili spokojeně lidi, generace předtím vytvářely hodnoty po té, co byly teda zničeny i Němci. A když vzpomenu na to, jak probíhala obnova Sovětského svazu, že to hodně leželo na ženách, tak vlastně
Teď to bude se to bude opakovat. Ano, na Ukrajině se to bude opakovat. Já si pamatuju, že můj otec dělal v Gorod Chmelnický, tam dělali nějaký vysíleče a říkal, no my jsme tam seděli na oběd, jsme šli do nějaký restaurace nebo a kam chodili, měli to nasmlouvaný. A dívali jsme se z toho okna a říkali jsme si, tady sedějí chlapi a pijou a venku dělají ženský silnice. Takže tohleto se bude vracet. To je zřejmě osud. Pokud se nepoučíš z vlastní historie, tak seš povinna tu historii zopakovat. I to je důvod, proč nám momentálně deformují naši historii, aby nás mohli znova nahnat do války. Protože lidé jsou nepoučitelní. Jo. Ty problémy se neustále opakují. Já vidím, Ivane, že máš žízeň, já tě doleju za chvilinku, my si dáme teďka přestávku, vzpomenu na Vladimíra, jak to dodržoval přesně ano. Na minutu, my jsme přetáhli, to nevadí, ale já myslím, že bychom se měli jít napít trošinku a budeme pak pokračovat, vážení milí posluchači, těšíme se, za 4 hodiny jsme tady zpátky. Tento svět, jak ho znám, mění podobu. Válečný veterán, budu mít na hrobu. Budou psát po slovách, dětem ve školách, jak se strach vychoval v našich zahradách. Přepíšou mapy měst, vzruší hranice, boží trest na toho, kdo ctí tradice. A moje klouby větší prutí nesnesou. Chamtivost zmeností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Bude hlad na vše snad, budeme frontu stát. Zimní chlad akorát strávíš v peřinách. Jednotnou měnu máš, tak se nestratíš. Kreditem zvoleným vše si zaplatíš. Tak buď rád za ty svý jistoty, že jinej za tebe stáhne kalhoty. Přijdu seď, možná teď někdo vzdoruje systému, co tě tak skvěle ochraňuje. Jenom se utahujou šrouby moje klouby, větší prutí nesnesou. Chamtivost zvenoství se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Nějak bylo a taky nějak bude.
jak si lámat hlavu, komu hodit hlas. Prozraď prosím pěkně, můj milý osude, který z rudých kmotrů zlomí zemi vás. Zlomí zemi vás. Zákopy jsou daný a každý na svý straně. Lže pomlouvá špiní a slovy útočí. Rozděluj a panuj, jak ve starým Římě. Rozhádaný lid se líp ožebračí. Být či nebýt je otázkou klasika. Rozmýšlet to levý či pravý nohy tnout. Jako z bláta do louže, to se lehko říká. Tak si právo volby nenech uniknout.
zase máme cenzorový prase. Ten, kdo nemá správnej názor, bude opět končit v base. Díra je ve státní kase, přesto věrně daný trase. Budou svorně pochodovat vládní loutky v plný kráse. Občany mají na vocase, ustala u zadku zdá se. A tak než si pro mě přijdou, zpívám si tu na terase. Hej! Zase mlčení, skřípění zubů. A kdo mimo hnese, tak ten dostane přes hubu. Takže vítej v novým světě s uniformou v lídní tváře. Demokraticky tě sejmou, směle označí za lháře. Ještě bude jim i tleskat porobený lito český. Ze strachu, co bude dneska, možno koupit za groš městí. Hej! Chtěli držet krok a svoje huby, tak sedíte na prdeli při poslechu týhle hudby. K čemu zpívat sletný fráze, když tak nízký pudy stačí na jízdenku v horský dráze, kde nás dobrý bydlo tlačí. Zbytečně se srocujeme, dobře, bohužel už bylo, navzájem si děkujeme, že je v Česku prázdný silo. Hej!
padl král a pekelnej smrad je tu cítit. Slzy roní celý sál, stádo laní je už v síti. Je to plán, jen plán, co někdo spískal. Plán, plán, co vít má. Plán s jasným cílem zemi získat. A já se ptám, proč to vidím jenom já. Hlínou voní kyprázem a česká krev se do ní vpíjí. V uších duní lidský stén a v křečích se těla slíjí. Je to plán, jen plán, co někdo spískal. Plán, plán, co vyjít má. Plán s jasným cílem se mi získal. A já se ptám, proč to vidím jenom já. Až se vnuci budou ptát, kam dědové dali hlavu. Jsme otroci v kvótách ztrát, odpověď se ozve z davu. Byl to plán, jen plán, co někdo spískal. Plán, plán, co vyjít měl. Prostě plán, s jasným cílem zemi získat. V osudovou chvíli národ o něm měl. Vážení posluchači, jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu, kde hostem vystupuje, je to Ivan Kratochvíl, podplukovník záloze, náš kamarád a, jak jsem již říkala, také křesťan. A bavíme se o tom, kdo chce třetí světovou válku. Ono to vlastně vyplynulo z toho, o čem jsme se tady bavili, Ivane. A řekni, jsou to peníze, které máme za vším hledat, moc, plán. Ještě jednou dobrý večer všem. Vždycky za všem hledej peníze. Ono, existuje film, krásný slovenský film, který se jmenuje Tisícročná včela. Ano. A tím filmem prochází, vlastně celým tím filmem prochází tulák, který jde od vesnice k vesnici a celý film, když přisob, tak bude válka? A on říká, nebude válka. Proč nebude válka?
No na válku jsou potřeba tři věci. Peníze, peniaze a peněži. A ty nejsou. A když film končí, tak se ptají a on říká, bude. Peníze se našly. Takže vždycky je to o penězích. Je to o tom, jestli... To se řekl moc pěkně. Bohužel. A když se může někdo vytisknout za neomezené množství? Přesně tak. Když se může někdo vytisknout a za tyhle ty papírky celý svět, ať už chce nebo nechce, mu dá reálné zboží za tyhle ty papírky, protože když mu je nedá, tak prostě někdo přijde a podpráskne ho, tak potom se ta válka vede velmi co jednoduše. Mm-hmm. Ty jsi mě připomněl film Věry Chytilové, Kurva huši, Guten Tag, je to tak? A teď si vás koupím všecky. Jo, tak. Ano. Takže o tom to je. O tom to je. A kdo si nechce, no tak dostane válku. Ano. Kdo se nechce, nechá koupit. Takže to je, ten princip je strašně jednoduchý a všechno to ostatní, co tady probíráme, v podstatě jsou ať už geopolitické nebo jakékoliv jiné prostě hrátky, které vycházejí z tady toho principu. Ano. V podstatě skončila dříve používaná diplomacie. A tak ta diplomacie funguje. Diplomacie musí fungovat, protože kdyby nefungovala, tak už tenhle ten svět není. Mm-hmm. Jo? Problém je v tom, že ta diplomacie, která byla, ta pravidla, která se dodržovala, která byla postavená po druhé světové válce, tak ta pravidla nefungují z jednoho jednoduchého důvodu, protože se postavily nějaké mezinárodní zákony, řekněme to takhle, dohody, na kterých se všichni dohodli, že budou dodržovat. A pak někdo řekl, ale mě tohle to nevyhovuje, protože já bych se musel podřídit a musel bych se omezit ve svých představách a plánech. A tak já tyto zákony nebudu dodržovat a určím si svoje pravidla. A máme tady dva světy. Svět, který funguje na základě zákonů a svět, který funguje na základě pravidel. Mm-hmm. A ta pravidla jsou jednoduchá v tom, že prostě je krásné rčení, nebudu zabrušovat do latiny, protože zkoušku z latiny jsem neudělal, ale co je povoleno Bohovi, není povoleno volovi. Ano. Latinsky to zní velmi vznešeně. Takže pak se dostaneme do situace, kterou máme dneska. Protože pokud jsem skoro tak silný jako ten, který mi určuje svá pravidla a mění je podle toho, jakou má náladu, a mně se to nelíbí, protože v takovém světě se v podstatě nedá dlouhodobě pracovat a žít, tak se musím tomu postavit. No a máme tady konflikt. Uh-huh. Jak jednoduché, milý Vocne. Jasně. No bohužel je to tak, ale ti, kteří nastavili ty pravidla, tak ti už tady nejsou. A mně to přijde, že je to takové v současné době, že zloděj křičí, chyťte zloděje. My něco nedodržujeme, ale chceme, aby to ostatní dodržovali. Takže ukazujeme na prstem na někoho, kdo udělal takovou a takovou chybu, ale přitom ta druhá strana, která na ně ukazuje, páše ještě něco horšího. Ono se říká taky, že nevidíš, vidíš prkno nebo oku druhého, ale ne třísku. Ne, vidíš třísku v oku druhého, ale břevno v oku vlastním nevidíš. Ano, je to tak. No, tak já teď jsem si tak trošku vzpomněla, že to bylo nějak v té latině quolicet novum,
non licet bovum. Já se ještě podívám, jak to bylo přesně, ale fakt už mi to jako vypadlo úplně. Ale je to, bylo to moc pěkné zvláště, když jsem to slyšela poprvé, jsem říkala, tak to je trefa, to je fakt ono. No, je to tak, a teď kdo teda tam nahoře sedí, máme řekni. Jo. No samozřejmě, když už zabíháme do teologie, jo, tak je strašně jednoduché všechno hodit Pánu Bohu na hlavu a říct, teď co vlastně, ty jsi to všechno dopustil, ty koukej, co nám tady se zabíjíme, a to je všechno tvoje vina, protože ty jsi udělal svět takový, jaký je. Ale tam je jedno malé zapomenuté ale, že máme právo se samostatně rozhodovat. Mm-hmm. A tím, že si nevidíme na špičku nosu, tak v důsledku toho jsou potom tyto věci, které prostě... To je tak jako malý dítě, když jde, je tam jáma a ty mu řekneš, nelez tam, spadneš. Nelez tam, spadneš. Bůh je tam. No ale já jsem ti říkal, že tam spadneš. Tak přesně to dělá Pán Bůh s náma. No tak samozřejmě, že tady jsou zkoušky a je na každém z nás, jak v těch zkouškách obstojíme. Ale pokud by se lidé drželi zákonů, které tady jsou dané Bohem, tak by ten svět vypadal jinak. Ale člověk je nádoba všelijaká a je na každém z nás a na naší morálce. Zdá se, druhý den budeme moci podívat na sebe do zrcadla. A myslím, že mnoho lidí to asi nemá žádné svědomí samozřejmě. Je to tady nastavený tak, že žijeme v klamu, že žijeme ve lži a vlastně ono je to takové pohodlné. Ale vždycky přijde za takovéhle chování trest, tak jak bylo v historii mnohokrát dokázáno. Jako takhle se můžeme bavit ještě hodně dlouho. Nicméně já na to vždycky reaguju tím způsobem, že řeknu lidem, vem si papír a stoč si ho do ruličky. A když se na něj koukneš z jedné strany, tak co vidíš? Vidíš kruh. Jenom kruh. A když ho otočíš o 90 stupňů, tak co vidíš? Vidíš obdélník. A můžete se do krve hádat, že to, co je v té ruce, tak je kruh nebo obdélník a přitom je to stočený papír do ruličky. A to, že je to rulička, na to přijdeš, až když se podíváš i tak. Mm-hmm. Jo, pak zjistíš, že je to vlastně v třetí dimenzi, ne v dvojdimenzi. A to je i s našimi názory a s našimi pohledy. Já můžu být stokrát přesvědčený, že to, co vidím, je pravda a ona to opravdu je pravda, ale to ještě neznamená, že i ten druhý nemá pravdu. Mm-hmm. Protože ona to kouká z jiného úhlu, z jiného směru, kouká na to jinak, jinýma očima, má za sebou jinou minulost. A jde jenom o to, jestli ty lidi se dokážou domluvit, jestli dokážou respektovat jeden druhého. Jestli mají dostatek pokory. To jo, k tomu pro patří. Tu věc. No a to je velice důležitá záležitost, protože bez takové té pokory, kdy v zájmu i třeba vyšší věci, je potřeba hodně podívat se na všechny aspekty, popřemýšlet o tom a rozhodnout se správně a neupřednostňovat svoje ego. Jo, je potřeba, to je ta tolerance, to je, bez toho to nepůjde. A i ustoupit i od, třeba od svého nějakého názoru na základě faktů, protože se říká, že jenom blbec nemění svoje názory, pakliže jsou tam ale, fakta. Ano, ale ta změna názorů musí být podložena. Ano, fakty. Jo? Fakty ano. A řekněme studiem souvislostí. Ano.
aby člověk zjistil, jak si procesy fungují, a pak když zjistíš, jak ty procesy fungují, tak najednou zjistíš, aha, to sice z mého pohledu to vypadá blbě, ale z hlediska toho globálního procesu je to vlastně dobře. Mm. Jo? A to už tu jsme ve filozofii. No je to tak, že nějaký úsek toho dějin nebo časový úsek vytržený z kontextu se dá velice dobře manipulovat a k tomu tady dochází. Veme se jenom ta část, která se nám hodí. Nepůjdeme už dál, protože to už vlastně není, to je v rozporu s tím, co my chceme, kam dosáhnout. Chceme ty lidi přesně jo, dotlačit. My jim řekneme jenom půlku. No, teď právě to je ten svět, ve kterém žijeme, protože tady má někdo nějaký zámysl, ten zámysl se snaží realizovat. A aby ho mohl realizovat, potřebuje k tomu lidi. A ty lidi se musí mediálně zpracovat, aby se jim to líbilo. Nebo aby tomu nevěnovali pozornost, pokud je to v rozporu s jejich principiálními životními postoji či požadavky. Jistě nabídneme zástupné problémy a dáme jim víno a hry a je to, máme vyřešeno. Takže, no ale pak nastoupí vlastní zkušenost a právě to, že starší lidé, kteří měli možnost srovnávat a mají nějaké zkušenosti, tak se hodně nehodí. To, že je někdo starý, ještě neznamená, že je schopný srovnávat. A to, že je někdo mladý, ještě neznamená, že je blbý. Ale ano. Je pravda, že ta osobní zkušenost hraje velkou roli. Nicméně to, co je zásadní, je právě znalost procesů. Mm-hmm. Jo? Vědět to, jak to funguje. A to se dá naučit právě na znalostech dějin, ale dějin, ne historie. Protože historie je cinknutá. Historie je upravená tak, aby to vypadalo krásně k tomu, co od ní potřebujeme. Mm-hmm. Já jsem tady mluvila v první části pořadu o důchodcích a já se k ním vrátím, protože jsem si přečetla také někde v mainstreamu, že vlastně důchodci by neměli mít volební právo. No jasně, protože oni si dokáží jednoduše spočítat, že jedna a jedna jsou dvě a oni, když se tam někdo objeví, sice hezky napomádovaný, s krásným Timoleonovým úsměvem, ale ty víš, že před 20 lety dělal to a to a že je z takové rodiny, která dělala tohle a tohle, no tak ty řekneš, no tak takového prostě člověka já volit nebudu, protože to je člověk bez charakteru a naopak tamhle ten člověk, ano, ten svým životem dokázal, že je člověk, který to, co slíbí, tak se snaží splnit. No někdy to nejde, jo? Protože jako říct, slíbil, tak to splním, no, někdy to nejde, protože to by se taky mohlo stát, že přitom zničíš víc, než ano, toho uděláš. To je o moudrosti. To je o moudrosti, to je o těch věcech. No, ale to už je třeba brát na konkrétních věcech. Na druhou stranu to, že někdo má 70, ještě neznamená, že je moudrý. Ano, to určitě. Nedá se to úplně bagatelizovat, to samozřejmě. Ale teď dám do protikladu další věc. To jsem také zaslechla, že tady taková tendence mladé vlastně přesvědčit o tom, že mají v rámci lidských práv mají právo volit. Tohle to je cesta do pekel. Všechno, co má mít dlouhodobý charakter, se musí připravit, vytvořit se podmínky, pak se to musí postavit a čím je to větší a složitější, tím to déle trvá. A k tomu člověk potřebuje samozřejmě mít i nějaké zkušenosti a znalosti. Vemme si příklad. Postavit si chatu, to myslím si dokáže 80% obyvatelstva
nepotřebuje k tomu žádný plány, maximálně si nakreslí, jak bych chtěl, aby to vypadalo, sežene si dřevo, materiál, nářadí a řekněme, že během prázdnin dokáže si chatu postavit. Pokud si chceš postavit barák, když zapomeneme na to, že máme tady nějaký stavební úřady a tohle, tak už je to složitější, protože to má být bydlení nejenom pro jednu generaci, má to vytržit déle, takže tam už musíš mít nějaké znalosti, potřebuješ tam zavést kanalizaci, zavést elektriku, musí se něčím topit, musí to vydržet, mělo by to mít pokud možno co nejmenší náklady, takže tam už je potřeba nějaké plánování a ten barák se dá postavit i s tím plánem za 2 roky, řekněme, vládnem to. No, je to podle financí nebo množství rukou. Tak. Už k tomu musíš sehnat nějaký lidi a další. Pokud chceš postavit fabriku, tak už to není na 2 roky, už je to tak na 3, na 4, možná na 5 let a navíc pro tu fabriku, pak když začne něco vyrábět, musíš sehnat suroviny, které budou dlouhodobě tam chodit a musíš sehnat odbytiště pro ty výrobky, které vyrábíš. To už je záležitost na několik let. A teď, když chceš postavit stát, aby fungoval, tak jsme na 10 letech. A teď se ti zeptám, jak je možné, že každé 4 roky se mění vláda. No. A ta vláda... Co to znamená? Ta vláda, když přijde, tak má, jak se říká, 3 měsíce hájení, protože se ty lidi musí rozkoukat. První rok ta vláda dělá to, že to, co se jí nelíbilo na předchozích vládách, tak ruší. A další rok, 2, řekněme, něco buduje, nebo se snaží připravit něco na budování. A ten poslední rok už se ale připravuje na volby, protože nemá nikde jistotu, že se dostane na další období. Co za ty 2 roky může ta vláda udělat? No, zničit toho dokáže hodně. Zničit může všechno, ale jako vybudovat ne. Vybudovat těžko. Takže tady je něco špatně. Principiálně špatně. Celý ten systém je nastavený tak, aby nefungoval. A pokud to funguje, tak to funguje, protože tohle není to rozhodující. Víš, je to samozřejmě o demokracii a pokud ta vláda je dobrá a lidé to cítí, tak ve spravedlivých volbách by samozřejmě měla mít další období a přesvědčit vlastně ty své voliče o tom, že mají takovéhle a takové plány, tohle a tohle bude lidi čekat a lidé přesvědčení. A tohle vysvětlíš 16, 17, no, 18 letým lidem? Kteří nevědí, co sami se sebou, se kterýma hýbou hormony. Kluci v té době by měli projít nějakou zkouškou. Ano, v našem století tuto zkoušku dělala vojenská základní služba. V předcházejících stoletích to byly zkoušky tovarišské. Když se vrátíme ještě dál, tak to byly zkoušky mužnosti, kdy prostě tento mladík vyběhl někam do lesa, do přírody a musel přinést, já nevím, tygra nebo něco, aby dokázal, že je muž. Ano. A pak mu teprve bylo radou té vesnice umožněno, aby se mohl oženit. Tak tyhle ty lidi mají rozhodovat o budoucnosti. Ve funkční společnosti o těch dlouhodobých zásadních věcech rozhodovala takzvaná rada starších. Kde máme tu radu starších, která by měla tyhle ty pravomoci? No, ta je poplivaná. Jako, tomu bych řekl jenom od rodičů počínaje. Že když je ta společnost nastavená na tom, že se jedná de facto jenom o zisk a že všechno vlastně určují média, že jo, ty ty, no tak potom se nemůžeme divit, když společnost je prostě nastavená tak, že je správný obírat důchodce, invalidy a tak dále. Já bych řekla, Martine, že to je o tom, že tady se vykopává zcela záměrně mezigenerační příkop, který je už tak hluboký, že se to dá cítit v každé rodině. To najdeš
v mnoha případech, že děti se dívají na svoje rodiče, kteří něco zažili, mají zkušenosti, tak oni vlastně ty mladí zmanipulovaní se jim vysmívají a neberou vůbec potaz i třeba fakta, která jim ty rodiče říká. To protože to je společnost, která není zdravá, to je nemocná společnost, to je společnost, která umírá, společnost, která likviduje sama sebe. Ve funkční společnosti nám fungují v podstatě, jsme zase u svaté trojice, tři generace. Děti, dospělí a starci. O radě starších jsme se bavili. Ty dospělí, to jsou ty náčelníci, to jsou ty indiáni, kteří vlastně zabezpečují celý život té komunity jako takové. To jsou ty, kteří je živí, to jsou ty, kteří rozhodují o běžných věcech, to jsou ty, kteří makají, to jsou ty, kteří vydělávají prostředky. Jsou v produktivním věku. Ano. A on je taková krásná zásada pro člověka v produktivním věku. To, co dostanu, tak rozdělím na tři díly. Jednu třetinu dám svým dětem, protože to je moje budoucnost. Ta třetina je na to, aby ty děti se něco naučily, aby získali dovednosti, aby jednou byli schopní mě nahradit. To znamená nejenom fyzické, ale i psychické a další a další. A druhá třetina, ta je pro ty přestárlé, nebo pro ty staré, pro ty babičky. Protože oni, díky tomu, že svoji třetinu dali mě, ze mě udělali tady toho člověka. Oni se mi věnovali, oni mě naučili, oni mi vytvořili podmínky k tomu, abych dneska mohl vydělávat. A oni jsou zárukou toho, že zkušenosti, které jdou přes generace, jsou schopní mi poskytnout. To jsou ty zásadní věci, které dělají národ národem, které dělají rod rodem, protože ty věci, které se staly 4, 5, 6 generací zpátky, se předávají obvykle z babičky na dítě. Ano. Ne na ty udřené lidi, ty syny a dcery, ale na vnoučata. Vnoučatům se předávají tyhle ty zkušenosti. To jsou ty pohádky, to jsou ty povídky, které jsou k nezaplacení. To tak, že to obohacení těch nejmladších, které vlastně to obohacení formuje do dalšího života. Ano, vytvářím ten základ, ze kterého oni potom žijí, o co se opírají a když je jim špatně, tak vědí, tohle to je ta podlaha, o kterou se můžu opřít, to je ta zem, na které stojím. A ohlédnu se za sebe a vím, odkud jdu, takže vím, kudy mám jít, abych dosáhl toho cíle, ale pokud nevím, odkud jdu, pokud jsem vytržený ze své společnosti, jsem vytržený ze své rodiny, ze svého rodu, ano, tak se plácám od nikam. A jsem naprosto ideální konzument, který není schopen řešit zásadní věci, protože je nevidím. Ano, to je přetrhaná kontinuita, to je jako když si pustíte vícedílný seriál a náhle tam některé vlastně ty díly nejsou, takže ono pak není na co navázat. Tak jenom... Já mám tady zásadní otázku, protože jsou tady lidi, kteří všechno tohleto vidí, že Fialova vláda prostě škodí, že nám hrozí tohle a támhleto a že bychom se měli chovat mravně a pak, když přijdou volby, tak oni si nespočítají, prostě budu volit tuhletu stranu, která je národovecká, třeba to SPD, protože v parlamentu hájí ty věci, které prostě se mi líbí a místo toho zvolím nějaké strany, které sice se mi tak líbí, ale které se nikdy nikam nedostaly. A nespočítám si tu strategii, koho volit. Jak je to Martine, možné? To bylo o tom egu, o kterém jsme se bavili, to je právě ta důležitá věc, aby každej se tady zamyslel a stal se moudřejším
a byl rozvážný a dokázal dosáhnout, byť je to třeba jenom zrnko v písku, tak aby dokázal pohlednout, co všechno může způsobit, protože jeden sám nic nezmůže, ale když těch zrnek je moře, tak už je to o něčem jiném, ale asi tak. Jo, my nemáme dotazy žádný. No dotazy by byly, ale vy jste se tady zapovídali a samozřejmě telefon 731 980 13 je zapnutý, ano, lidé poslouchají a případně můžou teda zavolat 731 980 13. Ano, je to studio Kladno, takže je trošku jiné telefonní číslo. Aha, tak to bude tím. Ale tam je to v programu uvedeno Studio Kladno, takže tam je na stránkách uveden i telefon, kdyby takže pokud někdo máte hledal nějaké dotazy na Ivánka, který je tady s námi, tak prosím, můžete telefonovat, rádi vás uslyšíme všichni. Určitě. Takže takhle. Dneska jsme to opravdu trošku, je to malinko jiný a zajíždí se auto. Ono už se teď nezajíždí, to bývávalo, ale tak trošku to vypadá i v té redakci tady Studia Kladna. Jsme tak se od války dostali k základním lidským hodnotám. Ono totiž bez těch základních lidských hodnot se spadne do takovéhle situace velmi rychle. A kdyby si každý sáhl do svého svědomí, tak ví, že ta pohodlnost, prostě ten konzum, že nás pohlcuje všechny. A ono, dostat se z toho konzumního prostředí, je to vůbec možné, Ivane? Je, ale je to těžký. Dneska mi přistálo video z Číny, abych to, kde vznikla, nevím, jestli je to státem podporovaná, nebo je to opravdu jenom nějaká společenská organizace, která se zabývá tím, že léčí děti postihnuté internetovými hrami. A ty záběry byly až, řekněme, otřesné, kdy prostě oni násilím toho 17-letého s prominutím fracka odnášejí od počítače pod dozorem maminky nebo tatínka. On to dítě nebo ten jinoch se tam svíjí, kope, prostě to šílený fyzický odpor, protože oni je dají v podstatě, no, řekněme, do tábora, kde není internet. A oni se musí naučit komunikovat normálně spolu a samozřejmě, aby měli co dělat, protože není nic horšího než nečinnost pro člověka, tak se tam musí zabývat různými pracemi. Ovšem, to je asi tak něco jako hrabat listí nebo tak, protože tyhle, oni jsou schopní v tom amoku rozlámat nářadí, to je absťák, to jsou šílený projevy, takže celý tyhle ty internetové hry, vlastně když by společnost fungovala tak, jak fungovat má, tak by vlastně tohle to nemělo vůbec nikdy k tomu dojít. No, to bude. To je závislost. Tak, máme tady telefon. Tak. Slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím do Svobodného rádia, Studia Kladno. Zdravíme také, Bohdane. Pani Zubudovi, Martina a samozřejmě Ivana Katochvila. A chtěl jsem se zeptat, jestli Ivan, když to nejde z jeho ranku, zaznamenává, že se začíná čím dál tím více mluvit o nějaké pandemii ptačí chřipky. Mm-hmm. A jestli to jako, že tím pádem by to byla indicie, že se válka na Ukrajině bude končit a budou potřebovat něco jiného. Takže ano. Jaký na to má názor? A děkuji za pěkný pořád, skvělé hosta a se vám všem daří a zdravím všechny posluchače. Ano. Se krásně, děkujeme za zavolání, naschle a Ivan je připravený odpovědět, prosím. Bohdan mi udělal radost, ano. Protože vidět, že logicky uvažuje naprosto. On je skvělý. Takže jestli můžu, jestli se neurazíte, tak chválím. Ano. Děkuji.
jak se říká, pochvala před nastoupenou jednotkou. Ta pandemie tady je připravená v zákulisí jako další způsob, pokud se nevyvede ta válka na Ukrajině a utlumí se, aby se nějakým způsobem ty masy udržely ve strachu a v poslušnosti, aby prostě ten cíl, který má být naplněn v té agendě 2030, tak aby se k němu dosáhlo. Samozřejmě to, co se děje ve Spojených státech, že by měl přijít Trump k moci, to je sice jedna věc, druhá věc je, co to udělá s celým establishmentem, protože jeden člověk sám fajn, to je dobrý, on něco řekne do rádia, ale jestli se to bude realizovat nebo ne, tak to je otázka toho celého aparátu, který tam je. To je problém, který řeší Putin 20 let a v podstatě ještě ho nedořešil, protože on na jednu stranu něco nařídí, vydá dekret a když to za půl roku jdou zkontrolovat, tak zjistí, že sice dekret fajn, všichni tvrdějí, jak na ně makají, ale výsledek je nula, protože ta mafie jede v těch zajetých kolejích, ve kterých byla. Takže A hází klacky pod nohy. Takže tady ten proces, tak jak je rozjetej, prostě na tu agendu 2030, tak ten bude dojíždět, ať už nějakou svoji setrvačností, když to nikdo tlačit nebude. Takže ano, tyhle ty věci jsou tam připraveny a můžeme se s nimi setkat. Záleží, nakolik bude silný ten aparát, který v tomhle tom jede a nakolik silný nebude. To, že Putin svoji operací vyléčil COVID, to je fajn, ale teď si nevím, čím by vyléčil tuhletu pandemii v Evropě dalším. Mm-hmm. Já jenom tak, protože jsem ty hlavně ty informace o těch začínající ptačí chřipce zaznamenal na americké straně, jako na americkém kontinentu, takže tam, asi si tam dělají také už nějaké alibi, jako nějak zastupně, aby to... No samozřejmě, protože ve Spojených státech hrozí občanská válka a pokud vystrašíte lidi a naženete je do baráku, aby seděli na zadku schovaný v obýváku, tak máte po občanské válce. Takže to zní strašně jednoduše. Ono to tak jednoduchý nebude, ale je to jedna z cest, jak likvidovat možný odpor vlastního obyvatelstva. Oni už zjistili, že byly nějaké... Taky, mějte se moc pěkně, Bohdane. Fajn pořad, mějte se krásně. Taky, na svém. Oni zjistili, že už jste nějaké 3 případy přenosu přímo teda z toho ptáka na člověka, teda, že už proběhly a že, ale zřejmě asi bohužel teda nikdo nezemřel, měli zánět spojivek a ještě nějaký respirační problém. Otázka, z čeho to bylo, protože já mám náběh na zánět spojivek tak 2x do týdne, vždycky, když z modré oblohy udělají šedou, tak pak mám krvavý oči, takže... Mm-hmm. To jsou ty jeskyňky, odkud ano. To přiletí. Takže samozřejmě to jako máme zkušenosti a je fakt, že to lidstvo je v tomhle momentálně poučené, protože ta doba té pandemie je nezapomenutelná a tady je právě ta osobní zkušenost. A proto to není úplně tak jednoduché teď začít s další pandemií po té, co lidé si prošli tady tou zkouškou. Určitě, protože když si vemeš to zepětí lidí, který bylo, když se doma šily roušky, ano. Krásné, to jsou nádherné výtvory některé, které prostě to, jo, a protože byli jsme všichni přesvědčeni, že to k něčemu je, že to něco, pak nám samozřejmě došlo, že to k něčemu není, pak najednou zjistíš, že doktor, který ho znáš, protože, nebo neznáš, ale je to známý známého, ti vysvětlí, že chirurg má tu roušku na puse proč? No, aby neplival do té rány, nebo když kejchne, aby prostě nezanesl
do rány nějaké infekci. To není proto, že on se tím chrání. Ne, on tím chrání tu ránu. Přesně tak. A pak, ale před kapenkama, ne před tím, co dýchá. Ano, před kapenkovou infekcí. Tak je to tak nějaký vir si poradí s rouškou. No, je to nesmyslný, nehledě na to, že člověk vlastně dýchá ty splodiny, které sám vydechuje, kterých se potřebuje organismus zbavit, tak si zase nadechnete zpátky, tak to je bludný kruh a víme o tom. Tímhle jsme si prošli, takže myslím si, že to kolo, to další kolečko toho té vakcinace nemůže být tak úspěšné. Nicméně vakcíny jsou už vyrobeny. No samozřejmě, že je to obrovský kšeft. Jo. Ano, se osvědčilo. No, ovšem Lejnová má problém, že jo, co se týká za Evropskou unii, díky jim kontaktům s Budlem. Ona v tom má rodinu, ano, to je rodinný podnik. Ano. Nicméně je třeba si uvědomit, že platí obecné zákony, a to i v oblasti sociologie, a hod dav lidi si pamatují v podstatě 2 týdny, co je starší 2 týdnů, tak už si pamatují pouze lidé, kterých se to nějakým způsobem týká, ostatní to pustí z hlavy. No tak a když jsme teda se dotkli té Lejnové, přece jenom složení v Europarlamentu bude odlišné od toho minulého Europarlamentu. Tam se dosáhlo na takovou tu blokační menšinu, což o tom se teda moc nemluví, ale... Ano, to je jeden z dalších věcí, proč je takový hřev v Evropské unie po těch volbách. Nicméně ODSka už statečně prohlásila, že Lejnovou podporuje jednoznačně. No a co bude s těma ostatníma, to je všechno otázka, jak to bude. Každopádně už ten stav, který je teď, je jednoznačný další potvrzení toho, jak se to tam trhá. Ano. Jak se ten systém prostě té nemocné společnosti, ve které žijeme, jak to prostě praská, jak vylézají věci, které by nechtěli ti, co jsou u moci, aby vylézali. No. A hodilo by procesy, se jim, aby to tak zůstalo. Jo, ale proces je jednoznačně spuštěn. Ano. A je jenom, teď se řeší, ne, jestli se rozpadne Evropská unie, ona se rozpadne. Neřeší se, jestli se rozpadne na to, ono se rozpadne. Jenom je otázka, kdy a za jakou cenu. A nebavíme se o penězích, bavíme se o lidských životech. Jseš přesvědčený, že bude schválena Lejnová do té nejvyšší pozice? Nevím. Protože minule to bylo o 16 hlasů, to nemělo to tak jednoduché. Tam je otázka, nakolik západní protektor zasáhne a nakolik nařídí a nakolik ty procesy mu umožní, aby to takhle nařídil. Ano. Biden je zatím u moci, on dělá všechno pro to, aby u moci zůstal, protože pokud tahle klika přijde o svoji moc, tak první, co vystoupí na povrch, jsou kšefty Bidenovic rodiny na Ukrajině. Známe Burisma firma. A to jako oni si sami vytvořili precedens, vykopali jámu na Trumpa a teď do ní padají. Ano. Jo? Doslova do písmen. Je to tak. Ale když se podíváme, v jakém stavu Biden je, jak je vůbec rád, že to není o osobě toho člověka. No který není, to, ale on to se je právě... To těch lidech, kteří jsou za ním. Ano, ale víš, je to vypovídající něco o Spojených státech amerických, jak vlastně, kam až to došlo, že vlastně dementní člověk je v čele státu. Ano, je to loutka, za kterou tahají, ale stejně to naznačuje ten zmar, ten rozklad, to, že Spojené státy jsou nemocné. Jsou. A teď jsi mi připomněla, jsem viděl besedu ruských politologů, kteří to leto srovnávají s 80. lety v Sovětském svazu, kdy
to byl Černěnko, Andropov a tyhle ty, což taky byli staříci, kteří prostě byli v nejvyšších sférách moci, a protože ta společnost byla nemocná, tak každý si hlídal, ten klán si hlídal svoje, tak neumožnili růst nové generace. No, to máš pravdu. Jo, a to samé je takové ve Spojených státech. Mm-hmm. Ta situace je natolik napnutá, že tam v podstatě, a teď jsem si, jak se říká, píchnul do vlastního hnízda, protože viceprezident Trumpův, Vance, ano. To je člověk v nejvyšších letech, to je tak 45 a 40, nevím, kolik mu je, ale sympaťák. Říkají, že je to jeho klon, ano. Trumpův. A tady je, to je signál, obrovský signál, že tohle je cesta, kudy vytáhnou ty Spojené státy ven. Ano. Je otázka, jestli vyjdou celý, jestli se někdo neutrhne, je otázka, jak budou ty Spojené státy vypadat. Každopádně to nebude světový četník, tak jako je dneska. On Vance to prohlásil naprosto jednoznačně, že Ukrajina v žádném případě, to ať si řeší, kdo chce, že jeho zajímá Izrael, což je pochopitelný, tam ty vazby jsou obrovský, a že ho zajímá, co se děje ve Spojených státech, to znamená zavřít texaskou hranici s Mexikem a začít řešit zásadní problémy doma. Je pravda, že Američané za obyvatele zajímají ty problémy domácí ještě mnohem víc, než to, co se děje někde na Ukrajině. Oni ani nevědí, kde ta Ukrajina je. Ano. Ano, já jsem viděla, jak vypadá ta vzdělenost, to bylo někde na YouTube, nějaký, pokládali otázky takové zcela základní o nějakých hlavních městech v Evropě, a ty znalosti byly opravdu strašné. Bohužel to je věc, která hrozí i nám, no, protože to jsem chtěla to říct. Jsme se to díky těm 30 letům různých reform a tlaků ze Spojených států, tak jsme absolutně přestali, my národ vzdělanců, my národ Komenského, jsme prostě zanevřeli sami na sebe a začali jsme vychovávat naše děti v tom, že mají všechno možné, hlavně práva, a nemají žádné povinnosti. Ano, my jsme ale jim to chtěli, je špatně. My jsme jim chtěli vynahradit to, co, o co byli ošizeni v srovnání třeba se Západem a tak podobně, ale my jsme cenné věci vyměnili za korálky. S náma přesně tak, Ivana. V těch 90. letech v podstatě nedošlo k ničemu jinému, než k tomu, co dělali kolonisté ve Spojených státech s původním indiánským obyvatelstvem. Mm-hmm. Brali si věci, které jsou zásadní na půdu, a dávali za to korálky. No, vzpomeňme Kolumba. Jo? Takže my jsme za korálky, do Moravce, ano. Ten začal tam. Za tyhle ty korálky my jsme vyměnili svoje fabriky, my jsme za tyhle ty korálky vyměnili svoji vzdělávací soustavu, která byla jedna z nejlepších na světě. My jsme za tyhle ty korálky vyměnili zemědělství, které bylo soběstačné, ale máme korálky. Máme korálky, a to, co jsi ty zmínil, co si myslím, že bude fenomén opravdu příští doby, teda budoucnosti, a sice to, jak neblaze technika působí právě na děti, na té závislosti, že bez telefonu v podstatě už ani neusnou. Je to něco hrozného. Já na závěr bych řekla, že tohle opravdu považuji za obrovské nebezpečí, že vlastně se ti mladí, ty děti, že se uzavřou, že si zvyknou tady na tu hračku a nebudou schopní vyrůstat v nějakém kolektivu a navazovat sociální kontakty, a de facto budou úplně odříznuti, budou naprosto atomizováni. Je to řešitelný. Tenhle nejen tenhle problém, ale
celá společnost je ještě schopná ozdravení. Je. Bude to bolet. Tak jako to bolí ty děti, když jim seberete ten mobil. Bude to bolet i nás dospělí, protože i my jsme v určitých, řekněme, schématech dětmi a chováme se tímto způsobem. Ale je to řešitelné. Dá se to řešit. V okamžiku, kdy zase se vrátíme k modelu, že rodina je muž a žena a děti a každý má nějakou dělbu práce, že žena, která dítě porodí, to znamená, je to i vlastně tělo z jejího těla, tak ho chrání a chrání ho po celou svoji existenci, když už to dítě je dospělý, tak nicméně tato ochrana se nebude týkat jenom toho, jako na to, co jsme zvyklí, aby někam nešláp, aby si neublížil, aby někam nestrčil, aby to, ale i na to, že prostě tohle se mu dávat do ruky nebude, protože ještě na to malý, nemá ještě vyplynutý mozek, protože to úplně stejná závislost jako alkohol, je to úplně stejná závislost jako kouření, je to úplně stejná závislost jako drogy. Dneska my říkáme, že drogy už jsou vlastně, no teď ono se s nima dá. Nedá. Tak jako lék, když je moc, tak se stává drogou a může vás zabít. Ono je krásný, teď mě napadlo přísloví, pokud nebudeš jíst jídlo považovat za lék, tak ve stáří budeš lék jíst jako jídlo. Mm-hmm. To je hezké. Takže si to vážení posluchači pamatujte. Nevím, proč mi to takom blasklo v hlavě. Ale je to o tom. Samozřejmě naše společnost 30 let je formována tím způsobem, že všichni mají práva a nikdo nemá povinnosti. Naopak, v první řadě mám povinnost a pak mám právo. Ano. A když jsem si uplatnil své právo oplodnit ženu, tak jsem si v tom okamžiku vzal na sobě povinnost se o tu ženu a to dítě postarat. A když si žena využila to právo a nechala se oplodnit, tak si na sebe vzala povinnost s tím chlapem vydržet až do jeho smrti. Protože tak funguje normální rozumná společnost. A pokud tohleto společnost nereflektuje, tak je nemocná a končí to u těch procentů. Teď nám se nerodí děti, proč nám ne to? A tamhle ti nám budou ubližovat a těch bude víc a ty nám sem přinášejí kulturu, kterou my nechceme a my se jim nelíbíme, oni k nám přijdou a oni nás okrádají. Ano, jsou to ty principy. Dějiny se opakují. Je to tak. Krásná slova na závěr našeho pořadu. Ano, my už jsme přetáhli, ale to nevadí. Doufám, že se vám náš dnešní pořad líbil s Ivanem Kratochvílem. Já se ho zeptám obligátně. Ivánku, budeme pokračovat v našem rozhovoru? Nevím. Tak já se těším. Ke každému rozhovoru je potřeba minimálně dvou anebo více. Ano. No, proto já se tě ptám, já. Uvidíme, jaké budou reakce. Výborně. Tak jo, děkujeme moc krát, vážení milí posluchači, my se s vámi loučíme, těšíme se někdy příště, mějte se moc fajn a přejeme vám dobrou noc a brzy naslyšenou. Co zvěrstva stále páchají, udělají lidi. Úsudek se ztrácí a vrhne šedej stín. Až pravda vykrvácí, bude pozdě, už to vím. Ten, co toužil válku s ropou probudit, nechal vlastně.
vlastní lid tak sprostě v troskách zahubit. A ta divá monstra pak dokonala zášť. Ten, kdo ruce krvavý měl, nosí čistý plášť. Jména k čemu jsou, snad jenom na hruby. Obrátí se z toho všeho země na ruby. Zase budu lhát, řídit tenhle svět. Mediální klám, kam může zpět. Zase budu lhát, všichni podaní. Udiveni jsou, dotahání tkami. A zase